Acronis Disaster Recovery Cloud je, jak nám říká podtitul, nová generace služby pro obnovu dat po havárii. A jak je tam vidět v té hvězdičce, je to nová služba v tom našem zálohovacím řešení. V dnešní přednášce si projdeme nějakou obecnou část, samozřejmě o společnosti Acronis, pak si řekneme něco o principech tohoto řešení a skončíme o nějakých modelech cenových nebo o nějakých příkladech. Já tu přednášku dělám poprvé, takže je relativně tento produkt nový, de facto přišel do naší služby někdy v listopadu. Pak se omlouvám, pokud by tam byly nějaké překlepy v té prezentaci, ale myslím si, že obecně to nebude ničemu na škodu. Jsem rád, že jste přišli. Ještě jednou vás vítám. Pokud by byly nějaké otázky, které by třeba měly nějakou urgenci, museli byste je, nebo chtěli byste je vidět hned, tak mi zkuste napsat do chatu. Pokud to bude k věci, tak to odpovím. Jinak potom nakonec zase si můžeme k tomu nějak vrátit, k celému tomu tématu. Nebude tady praktická ukázka, protože máme zatím jenom v omezené míře nainstalované nějaké testovací prostředí, možná někdy v budoucnosti, každopádně komu, kdo by chtěl vyzkoušet, tomu navrhuji, že mu uděláme testovací prostředí a může si tuto službu vyzkoušet. Tak, jak jistě víte, Acronis je tady 15 a více let. V Česku Zebra Systems s ním je tady od začátku, to znamená někdy od toho roku 2002. Vidíte, že je zde, ta čísla hovoří za vše, nebudu to procházet, kdo si to bude chtít projít, může si to potom stopnout v záznamu, který následně umístíme na náš YouTube kanál. Tady vidíme, kdo asi používá Acronis, zase je to taková spíš marketingový slide, může se každý podívat, vidíte, že z toho to vyplývá takové to důležité, že má Acronis 30% účast, nebo 30% jeho obratu tvoří výroba automotive, to znamená, je silný v té industriální sféře. Partneři jsou víceméně spokojení, samozřejmě jsou verze, které úplnou spokojenost nevytváří, nicméně Acronis pracuje stále na to, aby se zlepšoval a každá ta nová verze vždy znamená, myslím si, opravdu docela podstatný krok dopředu. O co se Acronisu jedná, kam směřuje? Chtějí vytvořit jednotný a centralizovaný nezávislý management, aby byla všechna data aby byla jednotně chráněna. Chtějí vytvořit platformu, která by sobě sdružovala ochranu v podstatě čehokoliv, to znamená, aby ten core business nebyl jenom zálohování, ale bylo to vše, co se týká vlastně ochrany dat, čili nějaká archivace, zálohování, ukládání dat. Mnozí z vás jistě ví, že máme nové softwarově definované úložiště, Acronis Cloud Storage, nová služba Disaster Recovery taky přispívá k péči o data. Služba eDiscovery se chystá, File Sync and Share již v produkci na minulém webináři. Máme i monitoring, zatím ve verzi 1.0, která se bude dále rozšiřovat, a technologii Notary, která se stala o to, aby dokumenty mohly být potvrzovány, aby mohla být potvrzována jejich autenticita. Acronis se snaží, aby se dalo nasadit na libovolný cloud, na libovolné prostředí, to znamená privátní cloud, partnerský cloud výrobce, veřejný cloud a cloud platform, jako je Microsoft Azure a podobně, aby se dalo použít vlastně pro libovolnou zátěž, to znamená jak cloudovou, fyzickou, virtuální aplikaci, mobilní, aby se dalo ukládat na libovolná úložiště,
to znamená na disky, na pásky, do cloudu a podobně, přes FTP, SFTP, sharey, NASky, SANky a tak dále. A to podobné s obnovou, aby se dalo obnovovat po souborech, po různých databázích, po aplikačních vrstvách, aby se daly data obnovovat na holé železo, dalšími metodami, jako je VM flashback, což je rychlá obnova virtuálu, aby se dala záloha použít k migraci, to znamená na odlišný hardware a tak dále a tak dále. Myslím si, že je to velice, řekl bych, ambiciózní plán. Já mám to přesvědčení, jsem si skoro jistím, že se jim to daří, protože ten vývoj, který jsem já zaznamenal tady v Zebra Systems, je opravdu někdy pomalejší, ale povětšinou je překotný. Chtějí chránit veškerá data, to znamená v jakémkoliv prostředí, s jakoukoliv platformou a tak dále a tak dále. To znamená co největší svoboda pro tu IT komunitu, aby mohli využít tento software na potřeby takové, které se starají o data, jejich vlastní nebo eventuálně pro service provider i cizí. Tak, pojďme se podívat k tomu disaster recovery řešení. Co to je? Z pohledu našeho nástroje, o kterém tady teďka mluvím, se jedná vlastně o replikaci a následně hosting fyzických nebo virtuálních strojů, virtuálních serverů, které jsou v Acronisu hostovány tak, aby při selhání těch originálů zajistili ochranu proti následkům nějaké katastrofy, která může být přírodní, případně způsobená člověkem. Čili máme nějakou infrastrukturu zákazníka, máme nějaké sídlo třetí strany, v našem případě je to Acronis, kde je připravená infrastruktura pro obnovení, že jo, zákazník jde do výpadku, informuje se tím cloud Acronisu, nebo to datacentrum Acronisu, tam všechny ty stroje najedou. V okamžiku, kdy jedou až do té doby, než se odstraní následky toho výpadku, nebo příčiny toho výpadku, pokud jsou ty originální stroje znovu k dispozici, vrátí se k ním jejich řízení, jejich běh a všechno pokračuje směle dál. Kdo potřebuje takovéto řešení? Potřebuje to vlastně z pohledu odvětví, vidíte de facto dnes už, protože žijeme v online světě, velká většina odvětví, které v našem světě existují, z pohledu firem de facto obecně ti, kteří se opravdu spoléhají na svá data, nebo musí se spoléhat na svá data. Eventuálně i ti, kteří to mají nakázáno, kteří se o ně třeba nějak nemusí starat, ale chtějí, aby jejich firma běžela, nebo mají z pohledu partnerů nařízeno, aby fungovali s nějakou dostupností. Samozřejmě tam, kde hrozí nějaké katastrofy, ať už lidské nebo přírodní, že dneska, když se podíváme do zpráv, tak to není úplně veselý snímek. Já si nemyslím, že by to někdy veselější bylo, ale s tím rozvojem lidstva, s tím rozvojem infrastruktury, která vlastně pracuje online, na které jsou závislé další subjekty, je to neustále těžší vlastně udržovat tu dostupnost své firmy. Je to určeno pro firmy, které nemají nějaké technické prostředky na to, aby si třeba vytvářely svoje zálohové centra, dislokovaná zálohovací centra sami ze svých zdrojů, kde je to pro firmy, které chtějí nebo které mají obchodní proces jako důležitou součást běhu jejich firmy. A samozřejmě bez zkušeností pro firmy, které neřeší, neumí řešit a podobně. Pokud můžeme srovnat, jaká je výhoda toho řešení as a service, to znamená jako služba,
Vidíme tady ty výhody. Já si myslím, že určitě dobrá věc je ta lepší funkcionalita za nižší cenu, to znamená, než si nakupovat drahá řešení, být svázaný s nějakým hardwarem, softwarem, který musím udržovat, je lepší si tu službu nakoupit a v případě, že se mi nelíbí, tak ji vypovědět, vzít si jinde. A ten subjekt, ten zákazník je vždy svobodnější v tom, jakým způsobem si tu svoji dostupnost řeší. Vidíte, že opravdu je to, těch výhod je tam hodně. Každá z nich, já si myslím, že by mohla být osamostatněná, mohla by být pro zvolení takovéto služby majoritní, nicméně nechám na vás. Rozdíl mezi disaster recovery a klasickým backupem je takový, že zálohování nám vlastně vytváří nějakou jistotu, nějakou ochranu proti tomu, abychom mohli obnovovat data, případně vytvářet data pro nějaké nové subjekty, nové stroje, řeknu to konkrétně v tom daném podniku, když to disaster recovery je opravdu zaměřen na kritické aplikace, na jejich vysokou dostupnost, aby dokázal co nejrychleji přenést tu kritickou zátěž mimo to prostředí, které bylo narušeno, aby potom dokázal velice efektivně se vrátit na původní stav a aby to samozřejmě bylo umístěn offsite, to znamená přírodní katastrofa, nějaký, dejme tomu i útok lidského činitele, aby nezničil, aby nevyřadil z provozu i to disaster recovery úložiště. To znamená, musí být offsite, musí být hot, což znamená připravené k tomu obnovení. Takže vidíme docela odlišné nároky, odlišné požadavky, i když se v podstatě jedná o stejnou věc. V podstatě, samozřejmě. Tady máme takovou tabulku nebo takový graf o tom, co se vlastně říká, nebo jak se můžeme podívat na ty příčiny výpadku. Máme dva takové mýty, které říkají, že jsou důsledkem přírodních katastrof, jako jsou třeba hurikány, povodně a podobně. A tím pádem je nepravděpodobné, že zrovna ten náš server, ten náš podnik postihnou. Takže proč, že jo, disaster recovery? Ale když se podíváme na statistiku, tak má až 46% zkušenost minimálně s jedním výpadkem za poslední rok. A je pouze 17% společnosti, které nikdy výpadek nemělo. A z toho všeho, co se stalo, je 94% nezapříčiněno přírodní katastrofou. To znamená čísla, která vidíme v tom v pravém horním grafu, že opravdu hardwareová závada, ztráta energie, případně nějaká akce zaviněná softwarovým updatem a podobně, jsou příčinami těch výpadků. Myslím si, že je docela pěkná tabulka. A další věc, která nám vstupuje tady do tohoto v uvozovkách už biznesu, je, že ten trh s touto službou roste a docela rychle. Jo? Oproti roku 2016 se očekává v roce 2021 6,5krát nárůst ve službách spojených s disaster recovery. Co je na tom zajímavé pro vás, kteří jste poskytovatelé služby, je to, že čím dál více se na tomto participují, čím dál více na tomto participují poskytovatelé služeb, kdy ta řešení založená na nákupu obrovských hardwareů a hardwareových a softwarových řešení je asi pryč. Chytají se toho teď opravdu ti poskytovatelé služeb, kteří těm středním a menším firmám dokáží velice dobře to řešení disaster recovery nabídnout. Tady mám takový odstrašující slide, který nám říká, kolik asi tak stojí výpadek. Tady píšou, že
Jeden výpadek se pohybuje u těch středních a malých firem zhruba od 1 do 6,5 milionu korun. Možná je to málo pro někoho, ale řekl bych, že takováto cena za výpadek, pokud by se stávala třeba jednou ročně, si myslím, že úplně několikanásobně předčí cenu služby Disaster Recovery. My máme produkt, který se jmenuje Acronis Data Cloud, což je taková platforma, která už dneska združuje více toolů, více nástrojů. Jeden z nich je Acronis Backup Cloud, to je ten původní, který vlastně, na kterém to vzniklo všechno. Následně se přidali ty dva další, a to Acronis Disaster Recovery Cloud, o kterém mluvíme, Acronis Files Cloud, o kterém jsme mluvili minule a budeme mluvit možná příště. Všechno to je postaveno na úložišti Acronis Storage, které je nasazeno buď to u vás, nebo na datacentru Acronisu. Celé to řešení je multitenantní, má jednotnou management konzolu, má jednotné bezpečnostní politiky přístupu, to znamená účty, oprávnění a podobně. Je to hierarchické řešení, obsahuje v sobě auditní nástroje, obsahuje v sobě nástroje pro reportování a API rozhraní, které umožňuje integraci s dalšími řešeními, které jsou na trhu. Toto řešení se opravdu velice jednoduše rozbíhá, úplně snadno se i integruje do dalších struktur v podniku, snadno se prodává, což vím ze své zkušenosti, velice snadno se ovládá, jelikož mají jednotnou webovou konzolu, která pracuje pro ty ostatní služby velice stejně. Vždy jsou ty prvky zavedeny pouze jednou a další služby se konfigurují individuálně v rámci toho daného subjektu. Snadno se udržuje a je připravena pro budování značky, to znamená, dá se tímto způsobem zachovat svoji tvář a svým zákazníkům se prezentovat, jako že jsem ten, který tuto službu provozuje, což je pravda. Samozřejmě Acronis Any Data Engine, což je ten systém, který to všechno integruje, je pouze nástrojem vaším nebo těch, kteří pracují jako poskytovatele služeb. Mnozí z vás, kteří naši službu používají, mi zajisté dají za pravdu. Znamená pro nás toto řešení i to, že je možné navazovat na službu Acronis Backup Cloud a nabízet ji dále zákazníkům prostřednictvím dalších služeb, jako je třeba ten Disaster Recovery, File Sync and Share a podobně. A vyplývá to z toho, že firmy inklinují k tomu, aby měli více produktů, to je jasné, ve své infrastruktuře, ale preferuje, aby se jim to staral jeden partner. To znamená, tato služba je opravdu postavena k tomu, aby service provider, poskytovatel služby, dokázal uspokojit toho svého zákazníka. Tak, Acronis Disaster Recovery Cloud je řešení navržené zase pro poskytovatele služeb, jako jsou ty služby, které nabízíme, které máme k dispozici. Je to řešení, které si nekoupí koncový uživatel. Je to řešení, které si může koupit prostřednictvím svého poskytovatele, což je na tomto pěkné. A Acronis nikomu nenutí, v jakých cenách se má pohybovat a jakým způsobem má tuto službu prodávat. Je to řešení na klíč, to znamená, nepotřebujete k tomu vůbec nic, které dokáže obnovit kritické systémy těch zákazníků. Je to postaveno na Acronis Backup Cloud, to znamená na té službě zálohování, kdy využije těch záloh k tomu, aby se připojili do toho úložiště, které je připraveno při obnovení. Během sekund se dá nastartovat nová infrastruktura,
v Acronis Cloudu a umožní tak ochranu těm zákazníkům, a to nejenom tím, že budou mít Disaster Recovery Cloud, ale že budou mít Backup Cloud a budou mít i třeba kontrolu proti ransomwareu nebo antivir proti ransomwareu. Tento slide demonstruje, že opravdu to bylo postaveno na Acronis Backup Cloud řešení. Vidíte, že máme k dispozici stejného agenta, jako je pro Acronis Backup Cloud. Je tam stejná konzole, je tam stejná replikace, stejné vyúčtování a úložiště, které je rovněž navrženo úplně stejně, a stejná cloudová infrastruktura. Čili de facto přidáním různých funkcionalit vzniklo ze služby Acronis Backup Cloud a řešení Acronis Disaster Recovery Cloud. Je to jako řešení Backup Cloud snadno nasaditelné, je to jedno pro malé a střední podniky zase velice jednoduše spustitelné, snadno použitelné, je tam kompletní ochrana. Platíte za to, co používáte, ceny. Velice jednoduché, čitelné. Samozřejmě na první pohled to některým nebylo úplně jasné, ale pokud pochopíte tu ideu celého toho řešení, tak uvidíte, že to opravdu je velice čitelné a jednoduché. Jednoduchá zpráva o účtu zákazníků, velice krásně se na to aplikuje křížový prodej, to znamená, z jednoho produktu můžete k zákazníkům nabídnout další a získat tak více služeb, které jim dodáváte. Toto řešení je aktuální verzi směřováno na malé a střední podniky. Vidíte, co to umí, fyzické virtuální stroje, virtualizační platformy, aplikace, eventuálně cloudové servery s aplikací v reálném čase. Dole vidíme nějaké platformy, které to umí. Velice rychle se dá rozběhnout tato platforma. Kdo by měl o to eminentní zájem a nebyl si potom, nevěděl si rady při implementaci, můžeme se domluvit na nějaké one-to-one nebo jedna ku jedné ukázce, na pár kliknutí prostě máte toto řešení k dispozici. Jak to funguje, uvidíme potom dále. Vidíte, ta kompletní ochrana vzniká z těch takových tří důležitých bodů, kdy z Acronis Backup Cloudu můžeme nasadit Acronis Disaster Recovery Cloud, čili službu pro obnovení při nějakém větším výpadku, při obraně proti havárii, a v agentu již začleněný Acronis Active Protection nám chrání naše stroje proti ransomwareu. Placení, opakuji, je jednoduché, platí se to, co používáte, to znamená, účtuje se měsíčně, vždycky, co jste použili. Je to navrženo s ohledem na potřeby poskytovatelů služby. Máme k dispozici účtování v eurech, v dolarech. Jo, samozřejmě českým subjektům fakturujeme v korunách. Velice jednoduše, ti, co jsou zvyklí editovat účty, Acronis Backup Cloud, úplně stejný příběh v tomto řešení. A opět apelace na to, že zákazníci, kteří chtějí další produkty, další funkcionality od svých dodavatelů, je mohou dostat. To znamená, že ti, kteří mají zálohovány veškeré stroje nebo většinu strojů naším způsobem Acronis Backup Cloud, velice jednoduše vytvoříte z těch klíčových disaster recovery službů pro tyto vytížené nebo vysoce dostupné zařízení. Zatím je disaster recovery
cloud hostovanou u Acronisu. Připravuje se i ta verze hybridního modelu, to znamená, že by byla data uložena u poskytovatele služby, eventuálně celé řešení implementováno na infrastrukturu poskytovatele služby. V tuto chvíli máme službu dostupnou ve 3 datacentrech na světě z 14, které tady vidíme, a to je Londýn ve Spojených státech a ve Frankfurtu. Někteří z vás, kteří tady jsou s námi, tak už v podstatě chtěli podobné řešení, jako je Files Cloud, si nechat zapnout i na své službě, tak jsme jim vytvářeli další účet na Frankfurtu. Nicméně ti, kteří to neplánují v nějaké úplně akutní, velice dohledné době, počítáme někdy s tím, že v 2. kvartále se to rozšíří do všech datacenter, které má Acronis po světě. Tak, jakým způsobem funguje naše řešení? V sídle zákazníka my nainstalujeme agenty, připojíme do řešení. Na základě z těchto agentů my vytvoříme do Acronis Cloudu, do datacentra Acronisu zálohy. Tyto zálohy potom nakonfigurujeme tak, aby byly připraveny pro případ výpadku, jako k rozběhnutí, jako náhradní stroje. A tyto zálohy se neustále replikují, to znamená, mají v sobě de facto online podobu, nebo jsou online v online podobě. V případě, že to originální zařízení nefunguje, jsou schopny tyto stroje převezmout tu jejich práci a v okamžiku, kdy se chyba opraví, ji zase navrátit. Je možné samozřejmě v našem řešení jít 2 cestami. Pokud vypadne celé to sídlo, tak během několika minut přepneme do Acronis data centra a celá ta společnost může během pár minut, já si myslím, že spíš 10 minut, podle samozřejmě velikosti těch serverů, může celá ta infrastruktura nebo celá ta společnost běžet v Acronis Cloudu. Je zde možnost i místního obnovení, to znamená, pokud selže jeden server, není nutné spouštět ho v datacentru a máme k dispozici obnovu. Acronis prostřednictvím své technologie Instant Restore dokáže obnovit jediný nebo libovolný server na jinou platformu nebo jiný hardware a pokračovat, aby jeho běh mohl pokračovat dál. Zde vidíme klíčové vlastnosti našeho řešení. Vidíte, že velice důležitá, si myslím, je možnost vybrat si bod na časové ose, který chceme obnovit. A máme zde i nástroj pro velice snadnou konfiguraci sítě. No a samozřejmě všechno, co máte ze služby Acronis Backup Cloud, máte nadále k dispozici. To znamená všechny ty platformy pro klasické zálohování a podobně. Chráníme virtuální, fyzické a cloudové prostředí. Jak se licencuje? Acronis Disaster Recovery Cloud se licencuje tím způsobem, že máme složen vždy ten výpočet té disaster recovery služby složen ze 4 komponentů. První je vlastně to, co máme uloženo
jako zálohu. To je to klasické úložiště Acronis Backup Cloud, čili klasické cloudové úložiště od Acronisu. Nadále máme disaster recovery úložiště, to znamená, že ty stroje, které chceme chránit službou disaster recovery, musíme mít na nějakém rychlejším úložišti, které potom samozřejmě stojí více, je to zhruba dvakrát dražší, tady ty ceny jsou nastřelené, jo? Není to nic, co by, o čem bychom se měli nějak více bavit, spíš je to v těch poměrech, jak to asi zhruba celé funguje. A další položka těch poplatků je za to, pokud ten stroj se v případě havárie rozběhne, tak se platí za vlastně nějaký strojový čas, při kterém ten stroj běží. Ten stroj se ta cena toho běhu daného disaster recovery serveru nebo stroje se vyjadřuje v početních bodech podle jeho konfigurace a podle minut, které běží. A posledním poplatkem je vlastně poplatek, pokud chceme mít na tom serveru vlastní IP adresu, čili chceme, aby ten daný stroj byl dostupný i zvenku sítě, nebo jako běžně z internetu, pak platíme vlastně i za pronájem IP adresy. Tento slide tam ukazuje nějakým způsobem, jak jsou nastaveny ty zdroje, jo, čili v té tabulce vpravo vidíme, že podle počtu CPU a podle počtu jakoby RAM je zde, se naceňují běh těch jednotlivých strojů, pokud už je jednou spuštěn. V té tabulce vlevo vidíme to rozdělení na ty početní body, disaster recovery, IP adresu a úložiště, ve kterém je ten server připraven k obnovení. Není to to stejné úložiště, jako je pro backup cloud. Nějaký příklad, tady toto si myslím, můžete si potom přečíst, nebudu se k tomu úplně vyjadřovat. Je to zase prostě nějaká orientační cena. Samozřejmě ti, kteří to mají k dispozici, tak ví, jakým způsobem se dá naúčtovat. Klíčové funkcionality. Zde máme nějaký náčrtek té architektury, celého toho řešení. A můžeme se na to podívat, asi tady zapnu ukazovátko. Zde máme chráněný stroj, který se nachází v nějakém sídle zákazníka. Co se stane? My, abychom mohli vytvořit vlastně v datacentru přístup tohoto stroje do toho Acronis virtuálního prostředí, které bude potom sloužit pro vytvoření toho serveru pro obnovení, musíme si vytvořit vlastně nějakou VPN, která nám spojí tu produkční síť, tu naši vnitřní, s sítí Acronisu pro disaster recovery, to znamená pro obnovení při havárii. Pomocí VPN appliance si vytvoří spojení s takzvaným virtuálním routerem, který je na infrastruktuře Acronis datacentra, čímž vlastně má ten chráněný stroj přístup do sítě Acronisu. Samozřejmě vyčleněnou pro toho daného partnera. Ten backup agent, který je nainstalovaný na tom chráněném stroji,
zálohuje, že jo, do nějakého úložiště, které je vytvořeno na Acronis Data Centru, ale vidíte tady, že je vlastně jakoby mimo tu disaster recovery strukturu. A toto úložiště, nebo zálohy na tom backup storage, na tom úložišti, které chceme mít chráněné i službou disaster recovery, jsou vlastně zdvojeny, vytvořeny i na disaster recovery storage, to znamená, to je to rychlé, které potom potřebujeme, aby dokázalo velice rychle tu svoji zálohu, ten svůj obraz toho daného stroje vykopírovat do infrastruktury pro disaster recovery a spustit ten stroj v této síti, což ve svém důsledku znamená, že tento stroj nahradí tento stroj a budou na jedné síti. Čímž vlastně v případku toho obnovení je ten stroj spuštěn zase někde uvnitř sítě, v podstatě produkční sítě toho chráněného zákazníka a tam běží dál. Pokud bychom chtěli, aby byl viditelný tento server pro obnovení zvenku, potřebujeme, aby měl IP adresu, to byla tam ta záležitost vedle. To znamená, podívejme se na to z toho pohledu, že z toho pohledu těch částek na to, co v tom daném řešení potřebujeme mít. Co v tom řešení se bude účtovat? To znamená, účtuje se za storage klasicky odzálohovaných dat. To je ta základní částka, která je určena ceníkem Acronis Backup Cloud. Pokud chceme ten stroj mít chráněný disaster recovery, tak se platí za disaster recovery storage, což je to úložiště, které má nějaké, dalo by se říct, ta hot data, to znamená, které jsou neustále replikovány, proto aby se dal z něj vytvořit co nejrychleji ten server, který potom poběží v té produkční síti. A dalším vlastně položkou na tom účtu potom je vlastně, kdy běží tento server pro obnovení. To znamená, zda byl spuštěn a běžel v této cloudové infrastruktuře, která je propojena s tím sídlem zákazníka. Čili, no a samozřejmě ta IP adresa, pokud to chceme mít venku. Čili zopakuji, backup storage, disaster recovery storage a běžící, případně neběžící server pro obnovení. Tak, postup, jak se vytváří nebo jak se konfiguruje celé to řešení. Prvním krokem je, že musíme rozšířit tu lokální síť do toho místa v Acronis Cloudu, aby došlo k propojení pomocí VPN těchto dvou sítí. Čili Acronis Cloud mezi Acronis Cloudem a lokální sítí je vytvořen rychlý a bezpečný tunel VPN. Automaticky se zjistí parametry, jak to celé funguje a síť toho zákazníka je roztažena až vlastně v uvozovkách do toho cloudu. Pro replikaci se tunel VPN nepoužívá a pokud chtějí uživatelé, kteří jsou mimo tu produkční síť toho zákazníka, přistupovat k té cloudové zóně, mohou tam přistupovat pomocí klientského VPN softwaru. Na základě této konfigurace se vytvoří propojení. Toto se dělá jenom jednou při konfiguraci toho celého řešení. Vidíte zde, že jsou podporovány dvě platformy na vytvoření tohoto VPN tunelu, tohoto VPN spojení, a to je VMware a Hyper-V, které
potřebujete mít, abyste celé to řešení vlastně mohli nasadit. Vytvoří se nám automaticky ten VPN tunel a správce vlastně pouze stáhne nějakou menší virtuální appliance, která to rozšíření té produkční sítě umožní. Jak jsem říkal, máme tady pro zařízení ESXi a Hyper-V toto řešení. Tak. Ten server potom si nakonfigurujeme vlastně server pro obnovení, což prostřednictvím určitých šablon máme možnost si zde vytvořit. To znamená, že my si vlastně nadefinujeme, jak silný má být ten stroj, který nám vytvoří tu repliku toho našeho chráněného serveru nebo stroje. Nakonfigurujeme během několika sekund, upravíme si CPU RAM, eventuálně si přikoupíme tu veřejnou IP adresu. A následně, pokud máme toto hotovo, můžeme si celou tu svoji konfiguraci vyzkoušet, čili v rámci nějakých pravidelných kontrol můžeme v té izolované síti si spustit repliku toho serveru, to znamená toho disaster recovery nebo serveru pro obnovení. Případně je tam dostupný i přístup k internetu prostřednictvím natování a té externí IP adresy. Pokud se objeví ten výpadek, pokud se objeví ta porucha, tak je ten server pro obnovení spuštěn během několika minut a přesunout vlastně, jak jsme viděli na tom předchozím grafu nebo schémátku, že je přesunen do toho vysoce výkonného úložiště. Rozběhne se a je dostupný prostřednictvím VPN, případně i z externí sítě, pokud máte tu externí IP adresu. Převzetí té služby při výpadku lze použít libovolný časový bod toho obnovení. V okamžiku, kdy máme ten původní server zpátky, ten originál, tak můžeme ručně vrátit tu službu zpátky. Vidíte, že obnovení té zálohy jde obnovit ten originální server za pomoci toho zálohovacího agenta na jiný stroj nebo ze zaváděcího média. A ten stroj samozřejmě, který běží v tom datacentru, ten server pro obnovení, může být zálohován. To znamená, vy, když převezmete řízení, můžete znovu provádět zálohy kvůli zjištění posledního stavu. Dále je tam pojem jaký primární server, což je virtuální server, který slouží k vlastně správě nebo ke správě nějakých aplikačních nodů. To znamená, pokud potřebujete obnovovat aplikace v tom disaster recovery prostředí, existuje pouze v cloudu a u zákazníka není. Je to spíš technická věc, nebudu k tomu moc povídat, protože toto je spíš technické řešení, které vlastně zaštiťuje tu službu nebo podporuje tu službu tak, aby vůbec mohla běžet. Tady máme dalším bodem je vlastně zálohování cloudových serverů. To znamená ty servery, které máme nakonfigurovány, že nám tvoří tu repliku v té cloudové infrastruktuře, samozřejmě mohou být zálohovány
a může být zálohován i v případě převzetí toho běhu za ten originální stroj. Normální klasický zálohovací plán, pravidla a tak dále. Tak. Vidíte, že ač to nebo takhle. Ač vypadá to řešení docela komplikovaně v těch schématech a v těch popisech a všeho, co to umí, z pohledu toho administrátora je to, řekl bych, docela triviální. Jo? Myslím si, že i takový v pejorativním slove ajťák, jako jsem já, dokáže velice rychle, pokud se aspoň trošku orientuje ve virtuálním prostředí, má nějaká oprávnění do těch virtuálních prostředí, aby mohl si tu appliance nasadit na nějaký ten svůj hostitel, tak dokáže prostě tohle z toho řešení nainstalovat v podstatě sám. To znamená, tam, kde mám nainstalovaného agenta v Acronis Backup Cloudu, mohu připravit vlastně VPNku na rozšíření té své sítě do datacentra Acronisu a nakonfigurovat vlastně tu disaster recovery službu relativně snadno. Je to díky tomu, že technologie Acronisu jsou opravdu velice invenční, jsou velice, řekl bych, chytré, jsou chráněny mnoha patenty. Vidíte tady v tomto přehledu, že je toho opravdu hodně. A krásná věta, že usnadnit někomu tu ochranu dat není tak úplně snadné. To znamená, Acronis dělá proto, aby to bylo opravdu, jak se říká, versatilní, že? Čili velice chytře a jednoduše nastavitelné, a aby to všechno fungovalo. Toto je z mé strany vlastně pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost.